2012. Bohužel došlo tady ke dvou mezi tím nepříliš radostným událostem. První byla ta, že samice Bekyra, která tam přišla koncem listopadu roku 2010, zavřezla, což samozřejmě by nebyla nějak smutná zpráva, podařilo se jí porodit zdravé mládě, samečka, ovšem smutná zpráva byla ta, že Bekyra nebyla schopná se mládě postarat. I když samozřejmě proběhlo několik těch pokusů, bohužel sám